asi budete souhlasit, když se na to podíváte s jakou jistotou suverén. To ten portrét, s jakou jistotou je to namalováno stejně, samozřejmě i další díva. To je právě ten autoportrét pokázat círky zmíněného pana Šimordy. Takže ty věci byly pro nás velkým překvapením, stejně tak jako tam ty třeba ty věci naproti. Z zadní strany je to signováno, ale hlavně je tam napsáno, že je to, že jsou to návrhy na vázu, na vázi. Vy víte, že v té době tady působil i a byl vlastně jeho učitelem Vincenc Makovský. Zda to souviselo potom s tou tematikou, kterou vlastně Vincenc Makovský dělal sám ty vázy, nevíme, ale je to zase věc, která pochází vlastně z sbírky Petra Hudečka, jeho zase spolužáka. A přes jiného vlastně kurátora z Kumice se nám to vlastně dostalo. To zase je velmi nová věc, takže užijte si to na chvilku.